Vážení a milí diváci, vítáme vás při sledování červnového vydání magazínu Komorní scény Arena. Máme za sebou úspěšnou premiéru hry Nikolaje Kolyady Amigo, kterou jsme uzavřeli naši sezónu pojmenovanou jako Rok nových nadějí a před sebou lákavou vidinu divadelních prázdnin. Ale hrát pro vás budeme až do 26. června, kdy sezónu ukončíme penzionem pro svobodné pány a až do 30. června můžete ve foyer našeho divadla zhlédnout výstavu fotografií předního českého fotografa Pavla Máry, Madony a Triptychy. Zároveň se už ale připravujeme na novou sezónu, kterou jsme nazvali Rokem sladkých pokušení. V níž uvedeme 4 tituly. Joneskovu plešatou zpěvačku, Gogolovi hráče, Goldflamovi ženy a panenky a v české premiéře hru Ludmily Ulické Ruská zavařenina. Vybrat si můžete z 5 typů předplatného. Informace a přihlášky získáte na naší internetové adrese www.divadloarena.cz, v pokladně Komorní scény Arena, na telefonním čísle 595 155 595 a na e-mailu rezervace@divadloarena.cz. Předplatné lze také zakoupit v ostravském informačním servisu. Věříme, že nám zachováte přízeň i v nové divadelní sezóně a že u nás i nadále budete v dobré společnosti. A k lidem, kteří tuto dobrou společnost tvoří, patří i naše dlouholetá šatnářka paní Maruška, kterou jsme požádali o rozhovor. Ne, já jsem vám chtěla jenom říct, že mi vypovídá hlas s těma mojima hlasivkama spalenýma. Tak jak dlouho už se teda v aréně staráte o šatnu? 15. rok. 15. rok, teda. A vy jste vlastně poprvé, to bylo ještě ve Staré aréně, Ve Staré aréně. No teda. A jak moc se za tu dobu diváci změnili? Třeba je jich více nebo chodí jich méně, jsou starší, mladší? A jací vlastně jsou? To je po různu. Je to po různu, jo? To je po různu. Někdy mladší, někdy starší, podle představení. A vy jste známa tím, že po premiéře diskutujícím hostům nosíte jejich spršky, které si v zápalu debaty zapomněli vyzvednout v šatně. A těch schodů, které musíte vlastně tady v aréně vyšlapat, je poměrně hodně. Zlepšujete si tím fyzičku takhle? Tak já se nachodím dost. Jo? To není pro mě jenom schody tady. Aha. Já chodím i po horách. Jste samozřejmě velmi laskavá dáma, ale stalo se, že vás někdo z diváků, nebo že jste se rozlobila na některého z diváků z nějakého důvodu? Za celých 15. rok, co tu jsem jednou jedinkykrát, to po mě paní chtěla deštník, který si u mě nenechala. Až se pan rozčilovala se a až se pan vrátil z auta, tak ji upozornil, že ho má v autě. A ne, to mě nazlobilo, protože neřekla ani promiňte. Teda. No. A jenom jedinkrát za 15? To bylo jedinkykrát za těch 15 roků. No teda. A řekněte, za těch 15 let máte nějaké představení, na které opravdu ráda vzpomínáte? No, jsou to 2. Bylo to Vítr ve větvích Sasafrasu a potom Medea. Aha, Medea, jasně. jo. Aha. A ještě tak úplně na závěr, co byste přála divákům arény do nové divadelní sezóny? Ale teď ještě penzion pro svobodné pány. To se mi líbí moc. Jo, tak to jsme 2. No. A to přání diváků do následující sezóny? Ať se jim líbí představení a jsou spokojení. Paní Ať chodí hodně. Maruško, já vám strašně moc děkuji za rozhovor. Super.